Krásný dobrý večer, milé dámy, vážení pánové. Vítejte na 14. a posledním koncertu, který se koná v rámci projektu Folklorika Tour 2023. Dnes večer se vám představí žáci Základní umělecké školy Folklorika, a to jak tady ze Slovácka, tak z Valašska, a také, řekl bych, fenomenální orchestr Cigánský Diabli ze Slovenska. Jako první vpustíme na jeviště žáky hudebního oboru, kteří se zúčastnili školní pěvecké soutěže a postoupili do školního finále, které se uskuteční letos v červnu ve Starém Hrozenkově v rámci Folklorika Festu. A doprovodí tyto zpěváky cymbálová muzika složená z pedagogů Základní umělecké školy. Já je pozvu na jeviště, vy je můžete pozdravit potleskem. Pánové, pojďte prosím. Pokud byste přemýšleli o té barevné kombinaci black and white, tak je to jednoduché, to Slovácko je v černé, Valaši jsou v bílé. Nevím, proč se tak domluvili, ale takhle to dopadlo. Ještě než pustíme na jeviště také naše zpěváky a zpěvačky, tak bych chtěla říct, že v rámci těch 14 koncertů, nebo 13 předešlých, byli všichni účinkující natolik šikovní, že například v Jihlavě diváci tleskali s rukama nad hlavou. V Praze jsme zažili dokonce aplaus ve stoje, tedy standing ovation. V Říčanech dokonce děti tancovali v uličce. A představte si, včera ve Valašských Kloboukách jsme zažili mexickou vlnu. Tím bych chtěl říct, že ta laťka pro vás diváky je nasazená poměrně vysoko. Takže řekl bych, že začínáme na tom vhazování věcných darů na jeviště. Poprosím jenom ty měkké, jo? Jako plyšáky, mončičáky, medvídky a podobně. Teď si tak jako říkám, kdyby to náhodou nevyšlo, prosím vás, já teda pevně věřím tomu, že se to nestane, ale kdyby přece jenom zítra v denním tisku vyšlo, že dnešní koncert byl nějak jako divácky neúspěšný, jo? Tak je to vaše vina. Takže, aby jsme tady tomu nepříjemnému kroku jako předešli, tleskejte už od začátku. Přestože náš koncert samozřejmě bude mít vzrůstající tendenci, vy se nenechte zmást, tleskejte opravdu hned naplno od začátku. Jednak potom, když přijdete domů, si můžete říct, je, to bylo úžasné, já jsem prakticky celou dobu tleskal. A hlavně ty nejlepší z vás budeme na konci odměňovat. Jdete na to dobře. A jistí, budu si vás pamatovat. Tak, milí přátelé, v tuto chvíli už zvu na jeviště prvního ze zpěváků, respektive ze zpěvače, nicméně vystřídají se v tomto pořadí Zuzka Janošíková, Ondřej Barcík, Eliška Švachová, Anička Zubrová, Karolína Kacerová a Sofie Richa. Zuzko, pojď prosím na jeviště, milí přátelé, krásný večer.